Na začátku kalendářního roku v Kralupech nad Vltavou už přes 10 let moc rádi navštěvujeme podzemí. Probíhá totiž lednový underground, jedna z nejlepších hudebních akcí roku. Pojďme se podívat, co se děje tam za mnou. Programu letošního zimního festivalu Lednový underground si téměř každý našel to své ořechové. Každý hudební festival je postaven na zvucích a jedna z kapel, tak trochu kralupská skupina Eknoise, jejíž počet fanoušků neustále roste, nám předvedla mnohem více než jen zvuk nebo hluk vajíčka. Něco se přimůří, něco se odprosí, něco se rozmlouvá, něco se oslání, a ty. My jsme chtěli, aby to znělo dobře a aby to vlastně nic neznamenalo. Protože my ten obsah toho vajíčka teprve naplňujeme. Většinou to je tak, že když rozklepneš vajíčko, tak tam něco je, buď to se to dá jíst, nebo už je to jako po. A my to vlastně děláme naopak. Nejdřív rozklepneme vajíčko a pak ho naplníme. A pořád se líhnete, anebo už jste se vylíhli, myslíš, jak to teď máš, v jaký jste fázi? No, teď jsme vlastně ve fázi takové reinkarnace, vylíhli jsme se v nový sestavě a trošku jsme to chytili za jiný konec, ale máme z toho moc radost a hrajeme trošku asi jinak, než to bylo dřív. Takže i ten obsah teda plníme jinými dobrotami. A vy jste opravdu kralupská skupina, kolik členů je z Kralup? Ne, prakticky nikdo. Já jsem se přistěhoval. A tím to končí. A znáš vlastně historii toho lednového undergroundu? Proč underground? Proč to takhle vzniklo? No jasně, vím, protože teda my se známe s Filipem už hodně dlouho, který to tady organizuje a vlastně jsme tu byli už na tom prvním ročníku. Právě přes Ondru Galušku se do Kralup dostal i britský písničkář Alastair Bouch, který si svým svérázným projevem získal značnou část posluchačů. Koncerty měl dokonce dva, v pátek i v sobotu, a protože Alastair se rozhodně kamery nebál, trochu jsme se ho vyptali na to, proč si zamiloval Českou republiku. It's a very, very long story, but v Kosce, I was in Germany and I decided that I would need to get a good job in Germany. My German's not that good, so I decided to come here to learn how to teach English. I taught English for, well, a while and then started playing a lot more music. And I found that the Czech Republic is the best place to be in the world for music because we're in the very crossroads, as Karel Čapek said, of Europe. Mm. And I found a home here, beautiful, beautiful city. Everything is wonderful about the Czech Republic. Očekávanou hvězdou sobotního večera byl bezesporu Dan Bárta s formací Robert Balcar Trio. Naprosté souznění s hudbou, schopnost odříznout se od okolního světa a plně se soustředit na pěvecký výkon jsou Danovi vlastní. Já myslím, že vlastně jsem se musel tak akorát přiznat, že to je jediná záchrana, že když si chci zahrát, tak se musím soustředit na ty noty. A čím vlastně míň času mám na to udělat si zvuk, čím hektičtější je ten stav, že přiběhnem a hned hrajem skoro, tak vlastně tím je lepší, když se člověk uzavře, aby jsem si mohl zahrát a zvyknout si na to všechno a potom se to může postupně jako přivotvírávat, ale já jsem tak jako raději, když se můžu zavřít. Plnil jste si v minulém roce nějaké hudební přání? Udělali jsme desku s Ilustratosférou a odehráli jsme velkou a dobrou šňůru. Tak to vlastně v podstatě dopadlo nejlíp, jak mohlo. To znamená, že jsme všechno stihli, že se nám to vrátilo a že ty koncerty byly dobrý, že jsme jako našli vlastně v té nové sestavě s Mírou Chyškou, že jsme našli ten vyjadřovací jazyk a vypadá to, že budeme jako pokračovat vesele. Jak těžké je sehnat tak kvalitní hudební formace? Co všechno obnáší organizace takového festivalu? Nejtěžší byla asi záležitost sehnat dostatek finančních prostředků a zároveň ta propagace. To je taková velmi jako široká rovina působnosti, že člověk vždycky může tu propagaci jako vylepšovat a zlepšovat, i když to dělá po 11. Co se interpretu týká, měl jsi někoho v Merku a on ti odřekl nebo přislíbil třeba účast v příštích letech? Tak ano, já jsem tady chtěl kapelu Vltava, aby zahrála ve Vltavě, v Kralupech nad Vltavou.
a místo Vltavy hrála moje srdeční záležitost Tornádo Lů, tak to snad ani nevadilo. Tornádo Lů, slovenská kapela zpívající česky, to zní až neuvěřitelně. Vystupují již přes 20 let a zhudebňují i české klasiky. A necháte se inspirovat i těmi slovenskými? No, teraz som si nedávno v antikvariáte, to boli knižky, ktoré si môžete zobrať zadarmo. Tam bol Janko Král a bolo to veľmi pekné, bol mi veľmi sympatický, ale v žiadnom prípade by som si nevedela predstaviť, že to spievam. A ja vôbec nešpekulujem nad tým, prečo to tak je, a proste to tak je a spôsobuje mi to radosť. To je celé. Ale českým fanúškom určite taky. Jak sa vám vystupovalo na lednovém undergroundu? Bolo to veľmi dobré, pretože časť z toho tých poslucháčov boli deti a tým pádom to bolo veľmi vyvážené. A som ich pozorovala, ako ma napodobňujú a hovorila som si, že je to v pohode, aj keď Cháron vedie tvoju loď, je to v poriadku, deti to absolútne akceptujú a vedia, o čom to je. Ani na ty nejmenší lednový underground opět nezapomněl a roztančil je pomocí hudebně divadelní performace Příběhy kluka bombardiáka. Skupina dobře vypadajících mužů s názvem Poletíme, španělsky laděná Carnem nebo taneční muzika ve stylu ska v podání V3esky doplnila už tak velmi pestrý večer. Ani letos nás program lednového undergroundu nesklamal a nám nezbývá, než poděkovat organizátorům z Kralupského gymnázia za úžasný hudební zážitek.